Dobrý den, vítejte u dnešního pořadu. My jsme si tu pozvali dneska takovýho známýho hosta, no teda známý možná ne, ale lidi ho nějaký znají. Je to meditátor, pan Ladislav Křen. Dobrý den, já vás tu vítám. Dobrý den. Vy vlastně se zabýváte takovým těma meditacema vlastně a tady těma věcma ohledně tady těch věcí. Já bych se vás zeptal, pane meditátore, jak to udělat, aby byl prostě takový člověk spokojený, aby byl ten vnitřní klid a tady to všecko vlastně, to by lidi určitě zajímalo a mě taky, jestli byste vám to mohl prozradit. No, musíte prostě přestat úplně na všechno myslet, prostě pročistit si hlavu. To hlavinkou nějaký silovice, ne? No, to zase ne. No ne, no, tak to je škoda. Musíte mít prostě na to klidné prostředí. A... Klid, aby byl ticho hlavně. Nějaká relaxační může být? To možná může, ano, ale... Takže mu třeba Linkin Park nebo Eminem? To ne. Dobře. No a já bych teďka po vás tady chtěl, abyste nám tady předat vlastně ve studiu, abyste ukázali divákům vlastně, jak se vlastně to medituje správně. Mnoho lidí to ještě třeba neví. Já to taky třeba nevím, tak mě to taky zajímalo. Aby se na to mohl vlastně někam předvést, jak se medituje. Tak tedy musíte si pročistit hlavu, pořádně se hluboko nadechnout. Vydechnout. Zavřete oči a... To je jako již motor, je tak potichu, nějaký volnoběh, ne? Nebo... Ale u toho mě nesmíte vyšet. Jo, já se jako neutrál, víte co? Nechal to běžet, to ne. To už je ono. Pane meditátore, vy jste se takhle zamyslel a mi přišlo, že skoro spíte, nebo to bylo furt ono? No, to se tedy může stát. No i se to může, taky může stát, no, jsem si říkal, no. No, když je člověk unavený, tak se to stává teda. Aha. Já to tedy zkusím znovu. Zkusím to znovu, já jsem vydavý sám, abych to poznal, co to vlastně dělá. Já nevím, mě přijde zase, že... Já nevím, já se spíte, mě přijde. Vy se spála zase, jo? Já už toho mám dneska docela dost. Vy jste tam měl si hodně, jo, dneska tady těch. No. To meditování jsem měl si hodně. No. Já nevím, tak ještě to zkuste, já nevím, tak jestli to tak namáví, ale... Já to teda ještě zkusím naposled. Zkuste to naposled ještě, no, já jsem to zvědavej. Asi ten klid vlastně vnitřní, že tak, jak to je. Ježišmarja. Ten spí jak dřevo. Já nevím, jestli má cenu bude vůbec zbudit. Pane meditátore. Tak já bych to asi konečně ukončil. Takže vlastně jsme se ani moc jako nedozvěděli, jak se to dělá. Ta meditace, ale... Pan meditátor tady usnul. Takže si někam budu dělat. Já se nechám přes nos normálně, ale nevím, já jdu taky domů, že jo, už nebudu taky... Pane meditátore! Co jenom? Ani. No, naschledanou.